Yautja Prime je záhadná domovská planeta predátorů, která byla ve filmech a komiksech ukázána jen málo. Informace, které jsou k dispozici, jsou poněkud rozporuplné, většinou se týkají vzdálenosti od Země a vzhledu povrchu. Zde je seznam všech významných zmínek o Yautja Prime, včetně výskytů ve filmu Vetřelci vs. Predator, Requiem a komiks Predator Homeworld. Nejvýznamnější výskyt Yautja Prime pochází z filmu Aliens vs. Predator 2. Je to pravděpodobně také nejlepší část filmu. Ukazuje nám horkou planetu s tekoucí láhou a bez vegetace, ačkoliv se zdá, že je zde alespoň částečná oblačnost. To, že jde o planetu s horkým podnebím, dává smysl, protože predátoři rádi loví v nejteplejších obdobích na Zemi. Toto klima může být důsledkem více sluncí, protože planeta má nejméně 2. Domovská planeta má na své oběžné dráze několik asteroidů, což by mohlo naznačovat zničený měsíc nebo jinou kataklizmatickou událost, k níž došlo v minulosti. Zdá se, že planeta má drsný terén s kaňony a horami. V pozadí jsou velké kamenné stavby, včetně pyramid podobným těm, které byly viděny v prvním filmu Vetřelci vs. Predator na Zemi. Ve vzdáleném pozadí vidíme vysoké budovy, pravděpodobně predátoří město z mrakodrapy. Na povrchu je vidět několik predátorských vesmírných lodí, včetně Wolfovy lodi. Vypadá to, že sám Wolf žije v jakémsi podkrovním bytě s pěknou výstavkou trofejí a rychlým přístupem ke svému vybavení a trofejím. Wolf je schopen cestovat z Yautja Prime na Zem během několika hodin, pravděpodobně díky své velmi rychlé lodi. Lovecká planeta je planeta nebo měsíc, na kterém se odehrává film Predátoři. Je to svět džungle s atmosférou a vegetací podobnou Zemi. O predátorech je známo, že na tuto planetu přivádí lidi a další kořist k lovu. Zdá se, že planeta je v blízkosti nebo kolem ní obíhají jiné planety, z níž jednou by klidně mohla být Yautja Prime. 2 ze 3 planet zobrazených ve filmu jsou docela podobné těm, které vidíme ve filmu Vetřelci vs. Predator Requiem, včetně mraků asteroidů, které planety obklopují. Dává smysl, aby si predátoři mohli dopřát luxus lovu v blízkosti své domovské planety, přičemž lidé jsou pro jejich potěšení unášeni ze Země. Někteří fanoušci spekulují, že planeta Game Preserver je samotná Yautja Prime. Predátoří planeta se krátce objevila v nedávném filmu Predator Evoluce od Shana Blacka. Skrze biomasku vylepšeného predátora je nám ukázán hologram rudé planety a predátora ležícího na stole, na němž ho pozorují 4 další Yautjové. Predátorovi je vstříknuto vylepšené sérum, které spustí rychlou reakci DNA. Film také naznačuje, že Yautjové mají zájem napadnout Zemi, protože se planeta pro ně stává atraktivnější kvůli změně klimatu. Chtějí sklidit naší nejlepší DNA a přizpůsobit se Zemi. Komiks Predator Homeworld nám nabízí krátký pohled na domovskou planetu predátorů. Opět se zdá, že jde o planetu založenou na skalách s malým množstvím vegetace. Planeta má 2 měsíce, zelený a červený. Samotní predátoři žijí v jednoduchých kmenových společenstvích podobných indiánům, v jeskyních nebo jednoduchých stavbách. Postavy v komiksu spekulují, že původní domovskou planetou predátorů byla ve skutečnosti Země. Vyvinuli se na pozemských bažinách z plazů a opustili planetu, aby hledali nový domov. To by vysvětlovalo, proč jsou predátoři do jisté míry podobní lidem i pozemským plazům a proč jsou zafixováni na lov na Zemi. Počet obyvatel Yautja Prime je obtížné předvídat. Žijí spíše v menších kmenových společenstvích a existence ženských predátorů je poněkud vzácná, i když v pověstech se začaly objevovat častěji. Kromě toho se predátoři často nechávají zabít při lovu a občas se zapojují do občanských válek, což by jejich počet ještě více snížilo. Mnoho skupin Yautjů mohlo již také opustit Yautja Prime a mohli by žít na mateřských lodích nebo na jiných planetách. Odhadem by jejich počet na domovské planetě byl více než 1000krát menší než počet lidí, což by je řadilo do 100 000 a rozhodně ne do miliard či milionů jedinců. Jejich populace by se skládala z různých typů a hodností predátorů,
včetně kojenců a mláďat, Youngblood, Blooded, Elite, starců a prastarých. Aliens vs. Predator Chained to Life and Death nám také umožnil nahlédnout do života Yautja Prime. Byly v něm vyobrazeny věžovité budovy z kamene, které v interiérech i exteriérech připomínaly římskou architekturu. Starší predátoři byli viděni, jak sedí u velkého stolu, umístěného na balkóně a zřejmě hlasovali o nějakém problému po ukončení hostiny, plné exotických jídel. Hra Aliens vs. Predator Extinction také popisuje rodu prastarých, která se nacházela na Yautja Prime. Ta sloužila jako vládnoucí rasa Yautjů, v níž za rasu predátorů rozhodovali predátoři se stovkami, ne-li tisíc let loveckých zkušeností. Rada možná sloužila ve spojení s králem predátorů, dalším vládcem z rozšířeného predátorského lóru. Pravděpodobně měl král spíše prezentační roli a byl povolán na schůzky mimo Yautja Prime. Divokou přírodu Yautja Prime lze pouze předpokládat, protože není k dispozici mnoho důkazů. Existuje několik zvířat, které mají blízko k Yautjům, ale není známo, zda skutečně pochází z domovské planety predátorů. Takovými zvířaty jsou pekelní psy a psy, kteří pomáhají predátorům při jejich lovu. Psy, které používá vylepšený predátor z filmu Predátor evoluce, se více podobají samotným Yautjům a je pravděpodobnější, že pocházejí z Yautja Prime. Dalším vzácným zvířetem, které Yautjové používají, je válečný kůň, na kterého nasedají, aby se rychleji přesouvali na svých lovech. Kůň predátora byl vydán jako soška společností Sideshow Collectibles. Ačkoliv jeho hlava volně připomíná xenomorfa, jedná se o unikátní stvoření, které se jinde v lóru Yautjů nevyskytuje. Predator Forever Midnight je kniha, která vyšla v roce 2006. Ignorovala pojmenování predátorů Yautja, jako v prvních románech Aliens vs. Predator, a místo toho je nazývala Hish-Qu-Ten. Kniha vysvětluje mnoho o kultuře predátorů a také některé jejich domovské planety. Domovský svět Hish-Qu-Ten je prý plný bažin a predátoři se vyvinuli z bažinných tvorů. Někteří fanoušci se rozhodli tuto knihu prostě ignorovat. Jiní považovali Hish-Qu-Ten za další odnož Yautjů, jen jiný typ predátorů. Hish-Qu-Ten se znovu objevují ve videohře Mortal Kombat X, a to jako hratelná postava. Úžasná obálka knihy naznačuje domovský svět predátorů v pozadí, ačkoliv se spíše podobá Yautja Prime, kterou vidíme ve filmu Aliens vs. Predator Requiem. Yautja Prime je zmíněno na konci trilogie Rage War. Je vysvětleno, že predátoři bojovníci jsou povinni vykonat tam alespoň jednou za život pouť, a je to pro ně velká podsta. Planeta má být velmi vzdálená od Země a cesta na ní by za použití několika drop holes, v podstatě galaktické vesmírné brány, trvala několik měsíců nebo dokonce let. Kniha se odehrává v dalekém roce 2692 a lidská i predátorská technologie má být v té době mnohem vyspělejší. To je v rozporu s tím, co vidíme ve filmu Vetřelci vs. Predator v roce 2004, protože Wolf je schopen cestovat na Zemi z Yautja Prime za pouhé hodiny. Tak toto byly veškeré dostupné informace o domovském světě predátorů Yautja Prime. Snad se v jednom z nadcházejících filmů podíváme na jejich domovskou planetu. Jinak díky moc za sledování, za podporu ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství nebo donatu. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu zahrnující videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info o dalších videích, streamech a dalších zajímavých věciček. Ještě jednou díky moc, že mě sledujete, uvidíme se u dalších teorií, lore nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patronu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.